Krásný dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešních videoodpovědí. Moje jméno je Miroslav Lebl a jsem hlavním finančním analytikem společnosti Ekonomické stavby. Vybral jsem si pro vás tři otázky z kavárny, pojďme se do nich pustit. První dotaz jsem vybral od pana Milana. Ten se ptá, zda může uvažovat o novém bydlení a zda může refinancovat do té nové hypotéky na nové bydlení stávající úvěr, který si bral před 5 lety. Bral si milionový úvěr na rekonstrukci stávajícího bydlení. Dále pak zmiňuje, že má i dva pozemky. Stávající úvěr, pakliže byl třeba právě na stávající bydlení a pakliže si to bydlení chcete ponechat a nadále třeba pronajímat, tak je samozřejmě dobrou variantou ho refinancovat do nové hypotéky. Logicky platí to v případě, že to nové financování bude vycházet výhodněji. Pokud by nevycházelo výhodněji, není vůbec překážkou nechat stávající úvěr běžet samostatně a k tomu si vzít novou hypotéku na nové bydlení. Druhý dotaz jsem vybral od pana Karla. Ten se ptá, zda když si vybere dům za 2,8 milionu, kolik v závěru zaplatí? Ten dotaz lze chápat dvěma způsoby. První, kolik doopravdy bude skutečná realizace. Tam je to prosté. Pokud nebudete měnit dispozici toho domu, bude ten dům provedený ve standardních materiálech, tak jak je kalkulováno v našich všeobecných obchodních podmínkách, tak samozřejmě ta cena bude 2,8 milionu. Lze ale i ten dotaz chápat tak, kolik celkově zaplatí, když si třeba vezme hypotéku, kolik v souhrnu zaplatí za ty splátky. Tady ta odpověď je s velkým otazníkem, protože bych potřeboval upřesnit za prvé, jak velký úvěr si pan Karel bude chtít vzít. Budu chtít vědět, jakou splatnost u toho úvěru budeme mít, jaké budeme mít zajištění toho úvěru a tak dále. Protože z toho potom vyplyne splátka a souhrn splátek plus popřípadně nějaká hotovost, z toho vyplyne, kolik celkově zaplatí. Ten výpočet je v tomhletom velmi prostý. Na druhou stranu to číslo je nic neříkající, protože pokud bych se měl dobrat k nějaké relevantní odpovědi, tak bych musel pracovat i s budoucí inflací. A nikdo neví samozřejmě, jaká bude inflace za rok, za 5 let, za 10, za 20 let. Nikdo neví, jaká bude časová hodnota peněz. Nikdo neví, jaká hodnota nemovitostí bude v pozdější době. Takže v podstatě ten výpočet, i když provedu, dojdu k nějakému číslu, ale to bohužel vůbec o ničem nevypovídá. Třetí dotaz jsem vybral od pana Novotného. To je dotaz poměrně specifický. Píše, že v tomto okamžiku řeší financování nákupu pozemku, ale že má nejspíše nějaký problém se záznamy v registru, protože před nějakou dobou konzolidoval úvěry, kontokorenty do jednoho úvěru a zřejmě nějakou část neměl doplacenou. Zmiňuje, že o tom vůbec nevěděl, o čemž bych asi pochyboval, ale i to se může stát. No a že samozřejmě v tomto okamžiku má negativní záznam, který ho omezuje. Tady bych doporučil obrátit se na banku, kde ta konzolidace byla řešena. Pakliže doopravdy si není vědom, že by někde něco dlužil, něco nedoplatil, nebyl na to upozorněn, aby s bankou jednal a vyjednal si v podstatě výmaz toho záznamu v registru, protože pak by ten výmaz byl neoprávněný. Pokud ovšem se prokáže, že na to upozorněný byl, že to byla jeho nedbalost, tak bohužel ten negativní záznam z registru vymazat nepůjde. Pakliže se stalo pochybení, tak samozřejmě je to velmi dobrá zpráva, byť to bude znamenat nějakou časovou prodlevu, protože ta administrativa spojená s výmazem nebo vůbec jednáním s bankou a následným výmazem z registru samozřejmě bude minimálně na několik týdnů, ne-li měsíců, ale je dobře samozřejmě k tomu mít veškerou dokumentaci a s bankou vstupit do jednání a snažit se zjednat nápravu. Pro dnešek vše, já vám moc krát děkuji za pozornost a těším se na vás někdy příště. Naschledanou.